Check this. Yeah. Zdravím tě, já jsem Mr. Pay a tohle je nová hra na tomhle kanále, což je The Binding of Isaac Afterbirth, což můžeš vidět na té tapetě nebo na té ploše, záleží na pocitu, že jo? No, takže, v téhle hře jsem totálně amatér, že jsem ji nehrál, je to 2D hra, koukal jsem na ní, ale absolutně netuším, jak se hraje, takže tím, jak mi budeš psát ty do komentáře, co dělám špatně a občas mi poradíš, tak si myslím, že tím bysme tu hru mohli dohrát. Takže děkuju a užij si video. Takže zdravím vás u Partu 5, co jsem si chtěl zkusit, to vám vysvětlím, tohle je Part 5 tudíž. A ano, mám na sobě stejné tričko, jako jsem měl minulý pár, protože to nahrávám asi 8 hodin později, protože jsem stál ve 12, ale to není zajímavá informace, řekl bych. No, ale o to nejde. Jdeme tady zkusit challenge, absolutně nevím, jak se to hraje, zkusíme to. Já mám tady první challenge pár, už se nám jich unlocklo, ostatní nejsou moc unlocklí, ale řekl bych, že když to vyhrajeme, tak dostaneme nějaký item. Což se podle mě vyplatí, takže si to jdeme zahrát. Takže skipneme tady ze začátku, gold roomku potřebujeme. Ale jsme měli začátku dobrý item, tohle vypadá jako hodně cool item, jestli se k němu dostanu teda, to bude bolet, ale nevadí. Tak, co to dělá? Control tears, aha, tak to vypadá hodně cool, že nám takhle lítá. A my můžeme ovládat, tak to je mega cool, tak to jsem ani nevěděl, že tady je. Ale je to teda monstrózně mega ultra cool. Tak. Takže můžu stát na jednom místě a můžu mít úplně v píči. To je pohodička. Mít ještě nějaký výbušný týry, tak jsem úplně spokojen. Já si uvezmu, když tam je, proč ne. Tak jdeme. Absolutně nevím, na čím závisí tyto challenge. Možná je to challenge s tím, že nevím. Fakt absolutně nechápu, jak se to hraje, ty challenge. Ale my na to přijdeme, nebo vy mi to určitě napíšete a to bude výsledek našeho hledání. Já máme hezký. Nevíme, kolik máme srdíček, což je celkem problém, takže to je možná ten challenge, že nevíme, kolik máme srdíček a tím to musíme dohrát, myslím, k mamince, nebo nějak tak, nevím. Fakt nevím. Co se teďka vyplatí, vzít klíček a ztratit bombu i klíček, nebo? Já si myslím, že tam může být bomba a i klíček v té česce, takže jo. Ale máme nějaký, jo. Tak to jsme dobře dokurvili, Honzíku, pochvál se. Já bych si měl pochválit do píči, no nevadí, jdeme na bosíka a třeba tam bude item, který nám dá klíčky, třeba taky ne, záleží na pocitu asi. The Larry, toho Larryho můžeme teďka dobře spražit, řekl bych, protože afkujem takzvaně, máme afk týry takzvaně. Ty vole, já jsem celkem závodník s tím týrem, pojď, Tak dobrý, dali jsme to, co nám to dá? Shot speed a nějaký sračky, tak pohodička, že to ještě živutek, ne, máme plné živutky, takže máme, Isaac mi dá normálně 3 živutky, takže máme 3 plné živutky plus 1 modrej, jestli se pletu, tak se omlouvám, ale sarmě, že jsme dostali item, ale jako je to asi OP item, řekl bych, i když nám myslím teďka vzali, já jsem se moc nekoukal, a jestli nám vzali, tak jsem se celkem smutný, ale tak záleží, tak jdeme dále, lisk, ale jako bude to. To je tak špatný, to není. Škoda, že to není jak ta kočička minule v tom partu, jak jsme hráli to Azazela, ta byla mega cool. A taky mega silná. Koukal jsem se na to, že když máte tady ten kontrol něco a máte k tomu ten laser, tak to udělá taky obrovský kolo a vy s ním můžete pohybovat se a to je mega hustě cool. A my asi nebudeme mít klíč, jak to tak vidím. No, ani bombu nemáme k té truhle. Já jsem to tak posral. Ach jo, Honzíku. Dobře, jako je to celkem kvůli, tam neříkám nic, dá se to, co to je. No nic, tak tam ještě nepůjdeme, ještě tam chybí jedna malá rumička, která je tady dole a vypadá jak velice hezká opička, ty vole, já meru takové sračky, že to není ani možné, je vlastně byste říkali, že mám být slušný, že nemám být zlý, počkej, já mám pocit, že s tady tímhle sudem se dá pohybovat možná, au, tak nic, zkusil jsem to. Nevadí. Tak od teďka budu slušný, jo, jestli budu nadávat sračky, tak se omlouvám. Ale já chci klíč! Mám takový pocit, že to restartnem. Natáčíme to teprve 3 minutky, takže když to restartnem, tak to nikdo nepoznal. Zkusíme zabít bose a když nepadne klíček, tak se na to můžeme vyjebat, nebo bombičku aspoň. Ona tam může padnout bomba, kurva. Co je tohle padlo srdce, co kdyby z toho padla klíček? No penízka, no, ale klíček ne. Není tady? Ne? Tak ne, nevadí, no. Ale za zkoušku to stalo a tady? Ne? Nic? A tady? Nic? Asi ne, no. To je fuk. Monstro, takže toho takhle vyjavkujem. Au. Se pohodička celkem, ty vole.
Takže to na mě jeli do pítě prostě. Au, dobrý, skočil přímo na mě. On mě zabije s takovou. Možná to dělám zbytečně, protože na ten klíček nepadne a to je prostě odebrání si o hodně itemů, řekl bych, no, záleží asi, no, ale řekl bych, že je to sračka takhle pokračovat, ale nevím, no, to byla moje chyba, já jsem vzal tu bednu, no. Nevadí, jako tak co už, no, jako, když seš kokot Honzíku, tak seš kokot, no, co ti na to mám říct, prostě. Tohle dává srdíčka, předpokládám, HP and luck up, no, zkusíme to ještě teda. Zkusíme to teda dohrát, jako nevadí. Kdybychom dostali nějaký dobrý týry, tak by to bylo super k tady té kuličce, která dává damage piča. Tak pohoda. No, pilulky. Jedna pilulka, telepilulka. No to jsem vždycky chtěl. Nice. A k čemu nám... A kam se tady jde pryč? To je secret, jako jo. Aha. Tak jdem pryč. WTF? Dobrý secret, no. Nechci si stěžovat, jako no. Uprostřed hovno, takzvaný, o, klíček, klíčovec. Které to srdíčko k sobě nemůžeme dostat, tady ty ohně střílí, to je úplnej bullshit, podle mě. No, škoda, jestli k němu nemůžeme dostat, no. Je to OP celkem, jako není to špatný úplně. Au. Au. Žijeme, nice, lisk. Co to je? Co to? WTF? Jsem brát neměl, to teďka jezdí jak kokot, ježišmarja, co jsem to vzal. Bože. No. A to se myslím nedá vyhodit, takže pohoda. Než já teďka někam dojedu s tady tou mrtkou, tak bude vesmír. Snad potkáme další nějaký trinkety, nebo jak se tomu říká. Snad jo. Nějaký něco lucky, speed down, no děkuju, to je lucky jak vítělo. Aha, to aj na tohle funguje, bože. Za co já, panečku. Nevadí, no. Tak. Takže jo. A nemám být sprostý, já se snažím nebýt sprostý, ale to je celkem těžké, řekl bych v mém podání aspoň teda. Ale jako je to hustý, jak se to vždycky zastaví, jako to kolem nás celkem, neříkám nic, prosím, ať je tu něco, LOL. Počkej, ale to, s tím máš střílet mega velký týry, ale, jo, tohle jsem myslel, a ona už se nám zvětšila, už je to velký boban, co to je, kurva, au. Tak, pohoda, jsme celkem siláci, řekl bych. No, ale musíme najít nějaký jiný trinket, protože tohle nejde, a jestli náhodou víte jako sundá, tak mi to určitě napište, protože to je celkem jako dobrá věc, jako vědět, jak se to sundává, protože tohle na sobě mít nechci. Kdybych věděl, co to dělá, jo, zase jsem to posral. Tak, ale bereme hodně, to je hlavní, bereme fakt hodně, lisk, tak jo. Jdeme, už půjdeme k dalšímu bosíkovi, doufám, že vás tato série baví, jestli ne, tak s tím asi moc nic neudělám, protože jsem Honzík a je to se mnou smutný, jo. Gardy. Nice. Au. Ty vole, dobrý, uklidni se, brácho. Au, brácho! Jsi nějaký bugaj, ne? Brácho. Už jsem chtěl nadávat. Au. Hej, brácho. Dobrý. Dej mi životky a budem kamoši. Jeden životek. Druhý životek, kalhotky, jú, tak jo. No nemá rád kalhotky, je divnej prostě. To znělo, jak kdybych, já nevím, jak kdybych chodil do nějaký šaten holčin a úplně, dej mi ty kalhotky, ty svíňu. To zní fakt jako divně, hodně divně, no to už. Honzíku, měl by ses naučit mluvit. Ale lítá to přes zdi, takže mi to vůbec nevadí, jako ten item. Dobře, je to trošku OP. Ale kámo, než ty dojedeš někam, ty posranej týre, ježišmarja. Za co, pane bože, za co? Tak půl hodinku si dáme ještě. Aha, ještě tady to pičavina, no dojď tam, prosím tě, prosím. Dobrý, no konečně, ty vole. Jenom tady toho pavoučka, blízk, tak krása. Tady nám padnul sáček, doufáme, nahoře, ne, tady je dobrý, dej mi nějaký dobrý goodies, dobrý, jsem spokojený celkem, Honzík.
Je to dobrý. O, prosím, jo, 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 jo. Sice jsme prokletí nebo cursed, já nevím, co to přesně znamená, ale jsem mega rád, že jsme to našli. Ty vole, protíkám jak, no. No, jak Honzík, už jsem chtěl říct zase něco, co by se vám nelíbilo. Tak a ještě posledního. A teď už to bude úplně krásně. Sice nemáme tu zlatou runku, ale za to se nám to vyplatilo celkem. Jsem to chtěl, víte co. Počkej, co to tady leží? Nic, už jsem debílek. Tam je boss, takže na bosíka ještě nepojdeme. Ještě jsme nepotkali zlatou runku totiž. Bum. Tak, srdíčko další. Vidím, že nám to zatím jde celkem. Jo, zlatá runka. Lisk. A ještě tebe, pojď. Šup. Umři. Tak, pohoda. Co tu máme? Co tu? Co to kurva je? Projectile Protection. Jo, to jsme měli vlastně i v minulým partu, kde jsi nezabíjel to srdíčko, to bylo cool. Au, bylo hodně cool, no. Tak jsem se teďka zajebal, moc cool nebylo. Záleží na pocitu asi. Au, dobrý, vyžiju. Tak, a ty kápať. Mrdy, pohodička. Další, o, už nám narostly klíčky. Tak, ještě tebe tady, trošku mi sjela. Jackman, to by nám mohlo dát něco dobrýho. Aha, no tak srdíčko ti fakt dávat nechci, sorry. Jako, dobrý, bombička se nám vrátila a ještě k tomu dva coiny, tak to je pohodička. Tak to jsem spokojený. Nice, trefili jsme velkou piču. A jo, trefili jsme něco. Šup. Že tebe, ty vypadáš jakýsi výbušný. Teď kámo zabiju tě někdy. Dobrý, srdíčko nám dal, to chcem. Tak, a umři a pohoda. A no penízku, penízku vezmeme, penízka je důležitá, penízka je důležitá. Bez, to je takový, hej, normálně jste typy lidí, kteří když vidí na zemi korunu, vezmou si jo, nebo vám přijde, že je to zbytečný, to je celkem otázku, jako řekl bych. Já třeba, když ji vidím, tak jako podle situace, ale asi nevím, asi se na to vždycky vyjebu, protože se mi nechce ohýbat pro korunu, ale zase pro ostatní je to hodně třeba, to je prostě úplně šílený, jak si žijem, to je úplně hrozný. Ale určitě jsou tady lidi, kteří by už vedli, jako, neříkám nic. Ne, jdi do piče, ty hadí, co jedna. Možná slyšíte pejskem, no za to já neoblivním, jako možná bych ho mohl dát do guláši, ale fakt jako by to úplně nešlo, myslím, že pak by mě moc lidí nemělo rádo, tak, že. Tady je dobrá věc, když uděláte tohle, tak to odstřelíte kdyby dopředu a máte tady zedě kdyby, to je úplně super. Dvě srdíčka zdarma, jo, tak to nám dej. A nic se nestalo. Asi nám to rovnou healnulo žibůtky, nevím jak to funguje. Jestli ne, tak mi to napište do komentářů. Pochybuju, že někdo tuhle hru vůbec nikdy hrál, tady jakousi 2D sračku, ale tak to už no. Takže, jo, teď jdeme na toho bosíka, ukážete, ježiš, teď ten špekoun. Nic, dáme na něj tohle a budeme jenom chodit kolem něj. Dobře, asi není čas na piráty, tak zkusíme Harryho Pottera, ne? Dobře, jsem celkem cringe, necháme toho. Ale už dechni, prosím tě, jo? Celkem mě to jako nebaví tady chodit, jak totální pičos. Dej nám třeba žibůtky, nebo něco pěknýho. Dal nám, srdíčka nám dal. Počkej, co? What the fuck? Evil, no tak dobrý, už asi nebudeme moc andílci, když nám tam dal evil, jakože jsme ďáblíci. Na chvilku bude mamina a tím možná splníme tu challenge. Tak a celkem nám to jako jede, no 11 minut a už jsme jako celkem daleko, řekl bych, celkem jedem. No máme plný 3 žibůtky asi, jestli, máme 4 myslím žibůtky, no ještě k tomu. Au. Tak už umří prosím tě, bo na 3krát tě budu zabíjet, tak ty krása. Tady nic není. Tak co tu, lisk. Celkem jako jsem nevylískal, no nechci říkat nic, aspoň nebudou plivat ty kokoti, ježiš no, jsem debil. Nevadí. Tak, chtělo by to potkat ty šutry, který na sobě mají ten ne, počkej, mohli jsme vzít to srdíčko. Srdíčko, šup. A ono nejde vzít, já mám asi plné, ale oni nám ubrali, cože? Jo, tohle vypadá cool. Okay, kikrop jsme teďka. Pojď vylez, šup. Prosím tě. Hej, tak ale dost. Dobrý, datýra je od tebe daleko, ale prosím tě, hej, vyrosi. No konečně, ty vole, budu se tady s tebou nahánět 1000 let, ne? Co to je? Proč to tu je? Co jsem komu udělal? Tak, srdíčko máme. Srdíčko se vždycky vyplatí. Vždycky, pamatujte si to, že když jdete na zemi srdíčko někoho, tak se to vyplatí. Lol, tak to bylo celkem jednoduchý, řekl bych. Panečku.
Ale jo, to bude asi ta challenge v tom, že nevidíme ty srdíčka, to bude možná asi jako, asi to tak bude, řekl bych, no. To je dost možný. Tak tebe vyhovnujem takhle. Au, co? Přes hovno si nám dal damage, tak ty jsi dobrý hovnovous, ty vole. WTF. Pohodička. Bombičky, bombičky nemáme, co je tady? Jedna, tak tam za to nestojí, za jednu posranou bednu. Doufejme, že tam bude zase něco na střely, nebo HPčka, střely HPčka, prosím pěkně, co to je, kurva? Deprese. Jo, takže za sebou chčiju mrtku. Mhm, dobrý, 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 depresivní za sebou chčiju mrtku. Počkej, to mi chcete jako víc, to mi jako chcete říct, že když máte deprese, tak za váma jde bílej no, jo, mhm, jo, chápu, jo, mhm. Pochopil jsem, jak to mysleli tady lidi. O, máme nekonečný klíček na tenhle pár. Co to je, kurva? To je do prdele, what the fuck? Aha. No, ale dobrý, když máte deprese, tak za váma jde bílej flek. Mhm, jako řekl bych, že moje pezina o tom něco ví, ale dobré, nebudeme řešit tady, nebudeme zacházet do detailu. No, nebudeme zacházet do detailu, ale je to celkem vtipné, co se nám tady událo, jako nechci říkat nic. Ježíš, zase ty ruky. Ježíš, tady zase, no pojď. Tak, a ještě tebe. A to je všechno? Pohoda. Au, to bude bolet. Já jsem měl černý srdíčko, cože? Počkej, teďka to bude funny. Až najdu můj týr. Kde je ta střela? Tady je, dobrý. Ukáž? Hoho, hustě. Moc mocný, řekl bych. Tak, a jdem to poskoušet. Dead to bude na to, Dead Sun bude taky na... Co je lover? To nám dá životky, ne? Jo. Nepotřebujem. The High Priestess. A jo. A Devil, Death, Sun a tohle je The Spades. Jo, tak my si vezmeme asi do Devil. Do Devil si určitě vezmeme. Škoda, že nemůžeme mít dvě, ale já chci do Devil. Takže nám to dá damage jak smíně a to se vyplatí. Takže půjdeme semka teďka. Bose už jsme našli, takže pohodička. I když já si vezmu ty jiný asi, nebo už jsme skončili tady v tom prohledávání, záleží asi na pocitu. Každý má pičku a my jsme byli všude kromě toho bose, takže jdeme na bose rovnou, tak nic no. Ale je dobrý, že za sebou dáváme takovej velice hezký bílej flek, to mi jako popište, jaký vy máte deprese. Ta hra mě asi zná až moc. Tak a ty teďka pojedeš jak nic dolů podle mě. Tohle rovnou zničíme. Oh fuck. No. To je tak OP prostě tady ta kulička. Že vůbec nic nemusíte dělat prostě, jenom tohle pozabíjím teda to. Už umří prosím pěkně umří. Jo, Honzíku. Jsi laker celkem. Range up, no ten se nám hodí tyjo, když můžeme pohybovat po celé mapě, ten se nám tak hodí, no. Tak, maminka, jdeme na mamču. Tak, že... Oh fuck, choď. Tyto jsou kameny jakýsi, fuck. To byl jenom jeden, aha, dobrý, jo. Ty vole, boom, celkem jako boom, no. A co je tenhle jaký naspíděnej, hej. What the fuck, dobrý. Aha, tady jsou další, fuck. Oh. Však to nic nedělá, ty deprese, WTF, však deprese musí umírat i ostatní, než do toho chodí, jo. Ach jo, tady nás někdo vyjebejtoval takzvaně, tady nás někdo úplně vyfejkoval. To mi úplně nelíbí jako, to mi vůbec nelíbí. Proč se to nedá zmačknout i tím, že natáhám tu kouli, to by bylo mnohem lehčí. To vůbec nevím co, ježišmarja, co to je? Ježišmarja, co to je? To jsme vyřešili celkem, svědí mě hlava, ale dobrý. Byl dobrý boss no, jako, kdyby jsme natáhli něco dostali, že ho zabijem. Ale nic no, tak asi Honzíkovi není dneska přáno. Jakože Honzíku nic nebude. Au. Uklidníme se prosím. Aha, už máme zase jenom 3 životy nebo 4. Tak. Už máme plný, ale máme plný 4 životky asi. Ty pičo, co to je? Au, pojď, dobrý, zvládli jsme to, ty vole, tohle byla dobrá runka celkem, no. My chceme zlatou runku, ale bohužel, bum, to dobře buchlo, no, a to je všecko? To je všechno asi, tak jo, a půjdeme si ještě najít zlatou runku, když tady někde je určitě, za tím velkým, no jasně, vy nevidíte mapu, tak co tady mělo. No,
Jdeme do takové obrovské rumky teďka. Šup. A jdem, hop. Tak to dobře zakřičil, co dělá tohle? Aha, to se hodí, to se hodí. Ale ty depresy moc nefungují, podle mě. Uhněte, krev blbá, uhní. Tak, dobrý. Dojedeme tam naší vlhkou kouli. Tak, když máme ty deprese. Tak jo, a tady máme, cože nám tady něco spadlo, nebo nespadlo, já jsem asi debil. No a podíváme se, až půjdeme zpátky. Aha, tady jsou ještě růmky. Tady nahoře ještě jedna. A ještě jedna. Au. Pednička, nice. Už máme hodně coinů, chtělo by to jít do nějakého šopíku. Nechci si ale stěžovat ovšem. Oh, hýbej se, hýbej se, hýbej se. Vždycky žádný zrný, tak se přestane hýbat ta koule, to je úplně hrozný. Hovno, nice. Do poop, plop. Já. No já jsem coina, no tak nic, no. Tak, dobrá zlatá růmka, klíč úplně vejsnutý, úplně k hovnu, ale dobře, no, k exkrementu takzvaně, jo, nebudu nadávat přece, budeme slušní. Lol, celkem OP. Hej, ty deprese vůbec nefungujou, kámo. Že vůbec, absolutně vůbec nefungujou. Hej, a kde je ten obchod? Tak. Co to je? No, necháme to. Lepší jako worst, nebo no, nebudu to číst, víte, jak jsem na tom hodně, hodně bídně. No, takže bosík je tady nahoře, nahoře, vlevo, dole, vlevo, au. Tak já si rovnou půjdu pro to srdíčko, co je tady vedle, sice půl srdíčka, ale je to furt vedle a tam nepůjdu dobře. Tak máme asi 1,5 srdíčka, ale snad zvládnem toho bose, co je za bos, aha, máma, no tak to je, prděli. Tak to je v prdeli. To je v hajzlu, to je v hajzlu, tak to nedáme, to nedáme, to nedáme, to nedáme. To nedáme. To nedáme, až si jo, tak úplně náhodou. Au. Hlavně se musíme furt pohybovat. Hlavně se musíme furt pohybovat. No v prdele, proč to najednou dává tolik mobek, když jsem to hrával já, tak to tolik mobek nedávalo. No dobrý, já mě spadla malem ta noha, ale už ho mám skoro mrtvou. Máme ještě tak jeden život, co jsme mohli dát. Au, už nemáme ani jeden život. Prosím tě, to dáme, musíme to dát. No tak teď už nevím, nevím. Dobrý, ještě, jsme to dali, pohoda. Ty tak napíču, jak to jezdí pomalu, boha. Au, co jsem komu udělal? Prosím tě, už zdechni! No tak, tady vyrost, no tak, nějaký nádor tady, prosím tě. Dej sem ten nádor. Tady musíme jít zabít jako. Au. Dobrý. Hoho! Jdi nám korunku. Oh, dali jsme challenge! Challenge! Accepted! Jsme šikovní, dali jsme první challenge a dostali jsme nějaký item. Takže vám děkuju za sledutí a já půjdu asi natočit další challenge, takže bude víc party. Takže užívejte život. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.